Skúste to povedať trikrát za sebou. Hyperkonvergovaná infraštruktúra. Hyperkonvergovaná infraštruktúra. Hyperkonvergovaná. Hyperkonvergovaná. Hyperkonvergovaná infraštruktúra. Menuji sa Zbyšek Lukš. A medzi inými mám u nás na starosti hyperkonvergovanou infraštruktúru. Lidé si myslí, že je to něco komplikovaného. Dokonce to neumí ani vyslovit. Plete se jim to stejně jako moje jméno. Čau, Zbyšok. Přitom hyperkonvergovaná infrastruktura je jednoduchá. Jednoduchá jako Lego. Začněme něčím, co všichni znáte. Cloudem. Hodně firem by chtělo, aby se zaměstnanci mohli připojit k datům a firemním aplikacím odkudkoliv. Díky cloudu je to možné. Zaměstnanec si může prohlížet svou prezentaci na mobilu nebo třeba vyplnit výkaz práce na služebce. Účetní může pracovat z domova. Řízení logistiky může dělat najednou více lidí na různých pobočkách. Má to ale háček. Data, tedy ty největší firemní poklady, nejsou uložené na vlastních, ale na cizích serverech. A když něco vypadne? Jasně, teď si říkáte, tak si postavíme vlastní cloud u nás ve firmě. To by ale znamenalo vybudovat celé datové centrum. Po starém se stavili datová centra ve třech samostatných částech. Datové úložiště, servery, které zabezpečují výpočetní výkon, a síťová infrastruktura, zkrátka sítě, které všechno propojují a řídí datový tok. Tyto tři věci zabírají spoustu místa a vyžadují hodně elektřiny a chlazení k provozu. No a na řízení toho všeho, aby si člověk najal celou armádu. Zkrátka, nic pro menší firmu nebo pobočku. Tak a teď po nové. Tak toto může vypadat, pokud místo staré technologie použijete hyperkonvergovanou infrastrukturu. Všechny tři části datového centra poskládáme dohromady a uděláme z něj zařízení, které obsahuje jak úložiště, servery, tak i síťové prvky. A když vám něco bude chybět, jednoduše to k tomu připojíme. Například další disky k ukládání milionů excelových tabulek. Flexibilita je jedno z hlavních výhod hyperkonvergované infrastruktury. Když se firma rozhodne nasadit například nové CRM nebo softwarového robota, žádný problém. Hyperkonvergovaná infrastruktura poskytuje ty samé výhody jako cloud, ale zároveň umožňuje mít celé datové centrum u sebe doma. A místo armády stačí jeden ajťák, jelikož se všechno ovládá přes jeden společný nástroj. Data ve firmě můžete klidně zálohovat, duplikovat, kopírovat a klidně se s nimi můžete i přestěhovat. Vyzkoušet si to a pohrát si s hyperkonvergovanou infrastrukturou můžete u nás.